Lidé se na tomto místě usazovali od pradávna, protože nedaleko odtud bylo koryto velké řeky, kolem kterého táhla zvěř z Krušný hor do Českého středohoří. A protože lidé byli především lovci a sběrači, jídla tu měli dostatek. Sem přilákala pračlověka ještě jedna věc. Tento kámen, bílý křemenec, ze kterého vyráběl své první kamenné nástroje, pěstní klíny neboli pazourky. Teď mám v ruce pravý, nefalšovaný, pravěký pazourek. Je to tak? Já vás malinko opravím. Nejde o pazourek, ale jde o nástroj, kterým se jmenuje pěstní klín, říkáme mu takto, a není vyroben z pazourku, ale z křemence typu bečov. Takže pazourek je co vlastně? Pazourek je surovina, s níž se vyráběly určité nástroje, ale konkrétně na bečově ty nástroje byly vyráběny z křemence. Mm-hmm. Z křemence typu bečov. A teď mi řekněte, paní doktorko, k čemu přesně se ty pěstní klíny používaly? Ono se to strašně dobře drží v ruce, to je... Já mám také v ruce jeden. Skutečně jde o takový, by se dalo říct, přímo univerzální nástroj, který nejenže byl dokonalým kamenickým dílem, když se podíváte na ty stopy opracování, tak je vidět, že skutečně ti lidé, kteří tyhle ty nástroje vyráběli, byli zručnými kameníky, ale byl to nástroj, který vlastně mohl sloužit k vyhrabávání kořínků, k boji se zvěří, k oškrabávání, když vidíte tuhle pracovní plochu. Zkrátka, dalo by se říct, univerzální pravěký nástroj. Takže nůž, motička, hrabičky, příbor, všecko v jednom. V podstatě ano, i když nemůžeme říct, že by byly v tomto období vyráběny jenom tyto pěstní klíny, ale byla celá řada různých dalších typů nástrojů, ať už nože, škrabadla, vrtáky, drasadla a tak dále. To období osídlení je tady velice dlouhé, od 750 tisíc let zhruba do 50 až 12 tisíc let před naším letopočtem. To znamená, za tu dlouhou dobu se těch nástrojů nahromadilo velice mnoho. Ovšem, kolik lidí v jednotlivých obdobích ty nástroje vyrábělo, to se těžko dá říct. My zrovna z tohohle období přímo tady na Bečově nemáme žádné kosterní nálezy, to znamená žádné pohřby, abychom z toho mohli usuzovat na nějaké demografické poznatky, to znamená, kolik lidí v tu dobu tady bylo a tak dále. Mm-hmm. Nicméně ta oblast Mostecka je osídlená strašně dlouho, že? V podstatě od doby, co člověk slezl ze stromu, hned se tady na Mostecku žilo. Dalo by se to tak říct, ano. Dá se říct, že vlastně ty nálezy jsou srovnatelné, dejme tomu, se starými nálezy z Afriky. Takže na Mostecku máme takové jedno veliké archeologické nej. Ano, určitě. Určitě ta oblast údolí Hradeckého potoka, potažmo okolí písečného vrchu u Bečova, to je vlastně to nejstarší, co tady můžeme nalézt. V těchto místech byla také nalezena chatrč pravěkého člověka, ze které do dnešních dnů toho moc nezbylo. A takhle vypadalo to pravěké obydlí. Ale to asi nebude původní velikost, že? Ve skutečnosti bychom si měli představit to obydlí asi třikrát zvětšené. Bylo zahloubeno asi 20 cm do země a ty skutečné rozměry byly necelých 5 metrů krát 3,5 metru asi. Jak to bylo vevnitř zařízené? Jednoduché zařízení, ohniště a taková jako lavice, kde se sedělo, kde se pravděpodobně odehrávaly, jak by se dalo říct, výrobní, tak i nevýrobní činnosti, to znamená spánek, ale zároveň třeba i výroba nástrojů, rozbíjení různé potravy, příprava potravy. A bylo to pro jednu rodinu, nebo tam bydlelo víc rodin? Dá se pravděpodobně říct, že to obydlí sloužilo jedinci až dvěma lidem podle velikosti, ale jestli tam byly nějaké děti, to je ve hvězdách, to je otázka. Ale kdyby tam bydlel muž a žena, tak je velká pravděpodobnost, že nějaké děti tam časem byly, že? Určitě. Ti lidé žili v tlupách, takže tohleto obydlí, pokud sloužilo, tak mohlo, dejme tomu, k úkrytu sloužit i většímu počtu lidí, ale vzhledem k rozměrům na trvalé obývání by se tam vešly tak zhruba přibližně dva lidi. Pro dva lidi tak luxusní jedna pluskáka. Můžete nám říct, jak je tohle obydlí asi staré? Je staré zhruba 250 tisíc let
A poznáme to podle toho, že tam právě byly vyráběny ty nástroje. A podle těch nástrojů je to obydlí odatováno. Aha. A ještě řekněte, jak víte, že to bylo obydlí, že to nebyla jenom nějaká díra a náhodný kámen? No, jsou zde právě nalezeny důlky neboli kůlové jamky a to jsou právě neklamné stopy toho, že tam zřejmě byla nějaká konstrukce. A ta konstrukce určitě sloužila k tomu, aby se teda to obydlí, vlastně ten příbytek uzavřel. Proto teda určitě tohle je jeden z důkazů, že to nebylo jen tak přírodní. Tady ty pecky patří také k tomu obydlí, nebo jsou tady náhodou? Ty zde nejsou náhodou, ty při výzkumu skutečně byly nalezeny, nejen pecky ze švestek, ale také pecky ze třešní. Jsou přímým svědectvím nebo dokladem toho, že ten pravěký člověk se živil nejen lovem, ale také sběrem. Sběrem toho, co v přírodě našel. To znamená i ty švestky, i ty třešně, ovšem trošku menší než dneska. Takže ty pecky jsou vlastně přímý důkaz toho, že na tomto místě ten pračlověk opravdu žil. Ano. Našel se ještě nějaký jiný důkaz mimo těch pecek v tom prostoru kolem toho obydlí? Ano, jsou třeba stopy po roztloukání ořechů a podobně. Mm-hmm. Je tady celá řada podložek, ty určitě sloužily právě k rozbíjení nějakého druhu potravy. Jo, takže ten pračlověk seděl tamhle na tom křesle a rozbíjel si švestky, pecky, ořechy a tak dále. Ano, a zároveň třeba i vyráběl nástroje. Nezdá se, ale pračlověk měl opravdu pohodlné křeslo. Velice dobře se na tom sedí. Toto je pěstní klín, který se nalezl v okolí Bečova. Rozhodně se nepoužíval k nějakým domácím pracem nebo k lovu divoké zvěře. Zkuste si schválně tipnout, k čemu se takhle velký pěstní klín mohl používat. Tak za prvé, to mohla být praškolní pomůcka pro budoucí prakameníky, kteří se na tomto učili opracovávat kámen, nebo to mohl být vývěsní štít nějakého prakameníka, který se tím živil, že vyráběl dokonalé pěstní klíny, a nebo to mohlo být úplně něco jiného. Právě na Mostecku to není jen největší naleziště pěstních klínů v Evropě, ale je to taky spousta zvěře, která tu žila. Žili tu mamuti, srstnatí nosorožci, šavlozubí tygři. Všemi těmito zvířaty se pravěký člověk živil, lovil je. Byl to vlastně lovec mamutů. A když už jsme u těch lovců mamutů, jistě znáte pana Eduarda Štorcha. Byl to český archeolog a také učitel, který dlouhou dobu působil na Mostecku a prý se nechal inspirovat názvem obce Havraň, když psal svou knihu Osada Havranu. No ale kdo ví?